え Ahoj, vítám tě u dnešního videa, které je prvním z plánovaných analýz nových kryptoměn. V těchto videích ti budu představovat zajímavé, nadějné nebo naopak kontroverzní koiny, u kterých teprve probíhá nebo bude probíhat ICO, tedy Initial Coin Offering, což je česky první nabídka mincí. To, jak už jistě víš, znamená, že tyto coiny ještě nejsou na burze a máš příležitost být u jejich úplného počátku, pokud se ti takto povede odchytit opravdový klenot, máš zde potenciál na opravdu extrémní zisky. Na druhou stranu jsou však investice do ICOs jasně rizikovější než do zajetých kryptoměn, protože zde ještě není, nemáme úplně vychytané regulace a i přes ty současné je stále faktem, že je dokonce většina ICO scam nebo alespoň nedomyšlených a v budoucnu nezrealizovatelných projektů. A právě od toho jsme vytvořili tento seriál, který by ti měl dlouhodobě pomoct se o ICOs rozhodovat. Hodnocení v něm použité je čistě moje subjektivní, které představuje nějaký můj komplexní pohled na coins z pohledu technologie, týmu, partnerů, ekonomiky tokenů, obsahu, který tím dává ven, produktu, ale i třeba zajímavostí v současném trhu nebo zajímavosti toho projektu v současném trhu, jaká je konkurence pro, projektu a dalších. Určitě je ale neber jako investiční doporučení, a to ani v případě, že si některý z coinů vyslouží 10 bodů z deseti. Ve zkratce však hodnocení 7 z 10 a více znamená, že se jedná o projekt, který určitě stojí za pozornost a to, aby si o něm něco nastudoval. 5 a 6 vidím jako průměrné ICO, které, u kterého záleží, jestli se ti třeba líbí odvětví, ve kterém podnikají, nebo zde vidíš třeba nějakou jinou přidanou hodnotu, u coinů s hodnocením pod 5 bych se pak snažil vytknout hlavně to, proč jsem jim tak nízké hodnocení dal a z jakých důvodů bych se těchto prodejů určitě neúčastnil a proč jsou pro mě tyto coiny nezajímavé. To je bylo tak úvodem. Pojďme se podívat na projekt, který jsem si pro té vybral jako první. Tím je Bitwin 2.0 na kterém si budeme moci hezky ukázat, na jaké faktory se při hodnocení konkrétního ICO zaměřují. Bitwin se zabývá online gamblingem, Takových projektů je sice v současnosti spousta, ale zároveň se jedná o jedno z nejvíce trendy odvětví experimentujících s blockchainem. Když se totiž podíváte například na to, jaké decentralizované aplikace přinesly tronu tolik uživatelů a vysoký počet transakcí, zjistíš, že v naprosté většině případů se jedná o hazard a minihry. A co tedy nabízí Bitwin speciálního? No, jejich hlavní přidaná hodnota je podle mě v krásném designu, uživatelské přívětivosti a také tom, že nechtějí zakončit financování teprve vývojem jejich platformy, ale přímo spuštěním už v použitelné verzi a jen postupně přidávat další a další funkce. A jaké problémy vlastně jejich platforma řeší a taky proč se zde hodí využívat blockchain. V první řadě určitě férovost. U spousty online kasín je složité si ověřit, jestli nejsou výsledky manipulované a podobně. U Bitwinu budou veškeré transakce i výpočty založené na smart kontraktech na Ethereum, stejně tak jako bude jich token ERC20 tokenem. A právě tyto smart kontrakty budou zajišťovat maximální férovost. Na druhou stranu se však samozřejmě pořád jedná o kasíno. Jehož pravidla prostě jednoduše musí být nastavena tak, aby byla větší pravděpodobnost výdělku pro kasíno samotné než pro uživatele obecně. To už je ale problém hazardu celkové a věřím, že právě blockchain jej může opravdu udělat spolehlivějším. Další velkou výhodou využití blockchainu jsou zde náklady na transakce a časy jejich zpracování. U Bitwinu přišli se systémem. U kterého budete moci s nízkými poplatky téměř instantně zpracovávat i úplné mikrovklady a výběry výher. Na druhou stranu také budou umožňovat jednoduché vytvoření kanálu, skrz který bude uživatelům započten až celý výsledek uživatelova hraní. Mimo to nabídne Bitwin i spoustu dalších nástrojů. Pojďme se podívat na některé z nich. Za velice důležitý považuji určitě jejich generátor náhodných čísel. Jeho náhodnost bude navíc zpětně ověřitelná což je oproti konkurenci opravdu velký skok vpřed a zní to jako skvělé lákadlo na budoucí uživatele. Za určitě chytrý nápad pak považuji i Bitwin World, což je vlastně jakási pokladna, kam budou odkládány některé tokeny, dokud nebude zajištěna dostatečná likvidita ke spuštění jejich platformy pro sázení na sporty. Tu bude poté zajišťovat právě tato pokladna. Co pak Bitwin odliší od konkurence, je jejich Bitwin Network, která je založená na řešení Raidon Networku a jejím úkolem je zajistit off-chain škálování, což zase podpoří zmíněné téměř instantní transakce a nízké poplatky při nich. Vývojáři pak určitě ocení sadu vývojářských souborů, které jim umožní jednoduše vytvářet hry přímo pro jejich platformu. Tady si pak můžeš na přehledné infografice prohlédnout, jak by to mohlo vypadat, ten, ta tvorba her z nových a jejich financování. Pro uživatele další zajímavou vychytávkou je pak určitě Global Jackpot, který bude víceméně propojovat celou jejich síť, protože do něj bude odkládaná část profitů ze všech her z celé platformy. Tak už víme, co Bitwin je. Proč by ale neměl být ztracen mezi ostatními blockchainovými projekty zaměřujícími se na gambling? Podle mě určitě z důvodu jeho profesionality. Bitwin zkrátka design i komunikaci navenek zvládl úplně na jedničku. Pravidelně odepisují na dotazy jak na příslušných vláknech for jako Bitcoin Talk, a tak na webech zabývajících se ICOs jako ICO Bench a podobně. A musím uznat, že u současných masových ICOs tak v profesionální komunikace tohodle způsobu určitě není obvyklá. Navíc do kanebí žádné gramatické chyby na webu a původ z východní Evropy po stránce textu určitě nepoznáš. Navíc jsou jejich stránky i demo verze jejich platformy opravdu hezké a vypadají intuitivně na ovládání. Využívají klasickou moderní šablonu podobnou třeba Netflixu a už v debu mají demo mají hezky nastíněno, jak půjde ovládat budoucí uživatelský účet včetně funkcí jako loyalty program, VIP klub či spousta dalších různých bonusů. Dalším pozitivním faktorem pak je, kolik se jim povedlo dostat na svou stranu herních vývojářů, kteří jim poskytli své hry. Těch totiž na jejich platformě najdete opravdu hodně a to už v současné verzi, což je 1.0 a přímo při spuštění, tak se bude jednat o verzi 2.0, kde bude už vychytáno mnohem více dalších věcí. A navíc začnete prvé fungovat jejich program pro vývojáře, který jsem vám ukazal na začátku. Tyhle herní studia pak najdeš i přímo mezi partnery projektu, kteří celkově působí velice zajímavě. Zajímá z důvodu, že úzce souvisí s produktem, který chtějí právě ve Bitvinu vydávat. Zařadili mezi partnery pak i poskytovatele platebních služeb, u kterých je paráda, že zahrnují i ty nejklasičtější. Za kvalitní pak považuje i tým, který má rozsáhlé zkušenosti ve vedení biznesu, technologiích, kyberbezpečnosti i marketingu. Navíc kromě dostupného představenstva projekt slibuje 38 zaměstnanců, což je na projekt, co ještě nevstoupil na burzu, opravdu hezké číslo. Slabinu však vidím v nedostatku opravdových expertů na blockchain s prokazatelnými zkušenostmi, nebo alespoň nějakého poradce se zkušenostmi s vedením ICO. Poradce se totiž mají jen jednoho, ale za to opravdu velice kvalitního, který je specialistou v oblasti iGaming Consultingu. To je pro mě určitě důležitější, než aby tam měli mít 10 ICO bench poradců na papíru, kteří projektu dávají nulovou přidanou hodnotu. I po stránce týmu tedy projekt hodnotím za nadprůměrný. Další z věcí, kterou spousta nových kryptoměn nemá úplně domyšlenou, je nějaká unikátnost toho konkrétního tokenu. Je ale vidět, že u Bitwinu to neplatí, protože přestože počítají s využitím i jiných kryptoměn na své platformě, jako například Ethera, bude mít smysl využívat Bitwin tokeny. Uživatelé je jej sázející totiž budou mít nárok na cashback odměny, Tedy navrácení části prosázených peněz ve v částce podle white paperu až do konce 60 prosázených, měsí, prosázených peněz měsíčně. Tedy 60 je tedy ten maximální limit a reálně na toto číslo dosáhne asi málo kdo. Ale stejně určitě pozitivní, že tato funkce, která je normálně součástí no VIP programu, tak zde bude automaticky pro každého, kdo používá jejich token. Také v tomto tokenu budou odměňováni vývojáři všech her a bude hlavní měnou uchovávanou v pokladně. Využití pak slibují třeba taky uhlasování o tom, jaká z nových her bude přidána na jejich platformu. Co bych naopak ocenil, je rozpracovanější roadmap, která v současnosti poskytuje jen minimum informací a oproti vizi projektu víceméně žádné. A co je ekonomika tokenu? Ta není ničím extra, ale na druhou stranu určitě neurazí a zdá se být poměrně rozumnou. Celkově se při ICO prodá víc než polovina tokenů a celé je to posunuté hlavně odkládáním tokenů do pokladny, které dává ve spojitosti s vizí produktu určitě smysl. 10% pro partnery a poradce pak nejspíše znamená odměny pro výváře, kteří projektu už v úplných začátcích poskytli své hry. Softcap na 1 milionu a 320 tisících dolarech pak není nějak přehnaně vysoký a líbí se nám zde i možnost investice pouhých 20 dolarů. Díky tomu budou totiž moci oslovit i opravdu širší komunitu lidí, kteří by se jejich produkt v úplných začátcích chtěli třeba jen vyzkoušet. Hardcap na 18 milionech 500 tisících už sice asi trošku vyšší je, než by musel být, ale čím více peněz se vybere, tím lépe pro jejich pokladnu a tím dříve mohou být spuštěny funkce vyžadující vyšší likviditu. A jak Bitwin hodnotím? Bitwinu bych dal tak 6 až 7 bodů z 10, kdy se jedná o skvost mezi decentralizovanými aplikacemi na Hazard, který určitě má potenciál na to stát se jednou z vedoucích aplikací v tomto odvětví. Na druhou stranu jsou však jeho funkce značně limitované a při současné adopci blockchainu ještě určitě neočekávám nějaký boom zrovna okolo tohoto projektu. Přesto jim však fandím a i když osobně investovat do Bitwin tokenu spíše nebudu, Určitě si dáte jejich aplikaci ve finální verzi prohlédnu a za drobné zkusím. To bude k Bitfinu vše, doufám, že se ti krátká analýza líbila a že pro tebe byla dostatečně přínosná. Určitě mi napiš do komentářů svůj nástroj, názor a třeba i to, na jakých základech analyzuješ nové kryptoměny ty. Děkuji za pozornost a uslyšíme se zítra při videu o tom, jak se účastnit jednoho ze současnosti z nejzajímavějších airdropů, které tedy určitě nezapomeň sledovat. Zatím ahoj.